Bambus lidi, tady Ježíšek jedna z Microboxu s Majkosaurem z Blboboxu a my vás vítáme u nového videjka, jo, ahoj, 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 ze ahoj. Série TTT. Ty, to budeš robit, tak počkej. Vy máte... Jdeme sem, což jsme vám neukázali, pokračujeme tam, kde jsme skončili, to je docela logické. Vy máte ale krásný kanálek, Ježíšku, jak se tam koukám na ty vaše videa. Děkuji. To si děláš, prdel Ježichu. Co? Ty mě podvádíš s Gogem? Cože? No to si... Ne. Ne. jak pouštíš tyhle zvoučky? Jsou tady myši. To je ve službě pro testování vašeho spojení Skype. Po zaznění tónu, prosím, nahrávejte až 10-vteřinovou zprávu. Vypni to už. To je strašný. Pojď mi radši pomoct, tady jsou všude ty krysy. Se nemůžu trefit do toho. Do čeho se nemůžeš trefit? Tlačítka. Kterýho? Do toho malýho právě. Hele, mě to tady celkem rejpuje, Ježíku. No tak musíš běžet se mnou, ne za mnou. To je, jsem byl tak hrubý. Dobrý. Ale pomaž mi. Pomažu tě. Počkej, už tam běžím. Pomažu tě. Kde seš, lásko? Jinak ne, nežárlím na Goga, Gogovi smrdí nohy. Ty mě taky podvádíš s proto... Nemám ho. Promiň, ty mě taky podvádíš s proto mrdem a nic ti neříkám. No, no, no. Majko! Pomož mi. Jdeme, utěk. Ne, já jsem mrtvej. Tady jsem to nemůžeš mydlit. Já jsem... Umřel jsi, no, a nemáš skin broučku. Ale to už jsem ti říkal, ale lidi na videjku to nevědí. I když já to jsem asi vidí. Z věcí, hele. Já mám tvoje věci, to mi stačí. Ne! Jak to je, ať to zase nenapíšu naopak? Ne, počkej, já to pak napíšu. Tak ty to napíš. Napíš lomeno, to, lomeno help. A on to tam bude napsaný určitě. Není to tam, jo, aha, ty vole. Můžu si vycraftit takhle, bude to někomu vadit. Když si udělám vlnu a zadělám si to tady. To je asi špatný příkaz, Michael. A nevím, proč jsi myslel, že by ti to teleportovalo ke mně. Počkej. Když tady je zombie spawner. To tam není napsaný. Co tam není napsaný? Kdo kam, tam je jenom TP. Ježiš, já jsem se tady zavřel a neměl jsem to dělat. Já to zkusím, hele. Tak počkej, já to napíšu. Ne, nic neskoušej. Ne, dobrý. Dobrý. Takže dobrý. Jak se to píše? To tady je. A zase nemáš skin? No, když to odpíšeš ty, tak ty já. Pojď broučku, pojď sem. Počkej, to jsem zadělal já. Tady ti dám věci. Jo, dej mi věci. Nevím, co všechno je tvoje. Tak. No, naházej mi. Gaťky potřebuješ, ať tady nechodíš nahatej. Sice se na to hezky kouká, ale je to bohužel nepřijatelné. Tak, máš, tak, tady si vezmi nudličky a tohle, a vem si jedno tohle, to máš ode mě jako bonusík. Dík, no. Tady to odmidlíme, pojď jenem, tady z toho odmlátíme, tak, už je mrtvej, chudáček, tady je další, pojď poběž, nemidli nic, poběž prostě. Jo, poběž za mnou. Tady něco píšou, neboj se, musíš něco blablabla. Aha. A... tak a jsme tady. No jo, to jsou krásný kanály, co? Krásný kanály, no. A co je to hnědý? Ti panálek se ještě ptej, vole. Co je tamhle? Čokoláda? Pojď za mnou. Tam nic není. Pojď za mnou. Vydrž, musím se odsud dostat. Dobře. A proč nejsou... Já... Cože? Tati, prdí, hadi. A ne... Ale to je, tvoje, mami, tvoje maminka prděla hodně. To je dobrý. Aha, ne. Co je dobrý? To jsi ty. Cože? Já jsem šlapl na to, že se otevře čestka, ale... Já na to šlap. A co to dělá? Já nevím. Jo, jestli se někde něco narodilo, Majkosaure. A tady, tady je naše truhla. Co jo. Co? Průser. Se mnou. Proč je průser? Tam je strašně hodně těch malých krys zase. Zase? Ježíš, mě už to nebaví s nimi. Tohle si vezmu k sobě. Tohle ne. Tohle nepotřebuju. Tak, tady uklidíme. Lop.
To nebudu používat, bylo ne. Co ne? Co ne? Ono se to množí ty věci. No, spadni a zemřeš. No, ty vole. Já se bojím. Spadni. Zachraň mě. Ne, já jsem na něco zmáčk. Co si zmáčk, nic nemačkej. Yeah. Pustí. Láva. Wow. Pojď. Kam jdu? Já bych šel, ale stojíš mi tam v cestě docela. Ahojky, Mucindo. To je něco písinkaj. Co to je, toto? Co to je? Nevyspíme se spolu? Torture chamber. Tady se mučí. Tady chceš spát? Mhm. Co to jako dělá? Pojď, Ježichu, zavři mě tady. Ne, ty debile! Teď, ale utrh hlavu. Teď jsi v mojí moci. Jo, ty teď budeš se dívat na mě a jíst do toho. Jo, jak ty hladový. Cože? Já nevím, proč je to poslal. Hele, Jesus. Napichni mě. Pojďme tady něco, tak jako cvaká, to se mi nelíbí. Pojďme tady dá rozdrcovač. Jo. Už jdu. Hele, tady něco je. Skoč si tam, Majko. To je blbec. Ty jsi tam skočil? To je blbec. No, tady máš blok, který tě zachrání. A hodil jsem ho po tobě. Postav si ho tam. A vyskoč. A skoč, skoč znovu. Steď. No. Teamwork. Pojďme. Pojďme sem. Se podívat. Teče voda. Ne, nech tu vodu zapnutou, prosím tě, jo? Proč? Protože byla vypnutá. Aha. Lví díra. Pojď za mnou do lví díry. Počkej. Aha. Tady měli lvy, kdyby je nezapomněli krmit. Tak pojď za mnou zase nahoru. Tam se dá jít dolů, hele. Jo? Aha. Teď seš lefty. Já nevím, dělám. Víš jenom ty. Co to by... Co pak? Láva. Cože? Ty mi každým dnem překvapuješ, ty vole. Cože, čím pak? Čím pak jsem tě překvapil? No, ten zvuk, co se ozval před chvilkou. Který? Si dám asi na SMS-ku. To není vůbec špatný místo tohle. Pojď, tady je spousta truhel, to se ti bude líbit, ty čorko. Jo. Čorko jedna chlupatá, pojď sem. Vem si co chceš, jsou tam stejně jenom svíčky. Shit. Co když je někde něco jinýho? Pojď si něco zmačknu. A nevím co to dělá. Vidíš, tady je něco jinýho, haha. Co tam bylo? Brick a coal. Sexy. Tak počkej, ale máme si přečíst poznámku 15. Aha, a jak my se dostaneme odsaď? Tady je třeba brnění. No, vidíš to, tak si ho nech. Vidíš, tak to pěkně rabuju. Majko Souříku. Ty vole, tady je třeba 6 cihel. No, hele, tady se dá jít nahoru. Dobrý večer. Ty torčky vemu všechny sebou, jo. Co to? Takhle, když to odděláme, tak nám tam poteče láva. Počkej. Běž někde pomačkinkat nějakou páčku. Pomačkinkat? Jakou? Třeba tady tu, co je vlevo. Nevím, tamhle něco vede. Ne, ta nic nedělá, evidentně. Musíme tady láva control room. Počkej, dej pokoj s těma svíčka. Hele, teď to tady poteče. Ale neteče voda, co jsi zmáčknul? Tady toto vlevo. Tady. Tak to už nemačkej. Tak to zmáčkej, no tak...
Zapni vodu. Jo. Water control room. Hotovo. Tak. Teď to něco má dělat. Oh, cobblestone to tam udělalo. Už to chápu, hahaha. Jsem genius. Uctívej mě jako svého boha. Genius, jo. Genius, to jsem já. Super. Jsme tam? Jo. Dělá toto. Jú, tady je týpek. A má redstone torčku. Ne! Jsme tam... Co tam bylo? O. Oh. Redstone torčka tam byla. O. Oh. O, oh, ujo. Oh, oh. Co zas, na co šlapkáš furt? Tady něco furt tintěřuje. Můj malý ninjo. Hele, tady můžeme rabovat přece. Ne, gravel ne. Já to nepoznám s tím novým. Tak s trupekem. No jo. Hele, nechce ti, se ti skočit tam dolů? Mm-mm. Škoda, byla by sranda, víš? Tady píšou. Aha, paráda. Co pak je, broučku? Nic, nic. Podívej se na sebe. Proč? Jak to hezky osvíčkováváš, nebo co? No, řekněme. Co jsi tam proved? Přiznej se. Penisku zlobivej. Da-da-da-da. To je pohled tebe z dola. Kam jsi to zase zahučel? Aha, tady asi máme zahučet. Co stop? Hele, to je to, kde jsme tam... Ne, jdeš, Majko! Oh, zpátky pojď, tam už jsme byli, ty ptáku. Jak to víš? Si to pamatuju, ne? Tady už je vybraná truhla totiž a ještě jsi tady nebyl. Tak, teď jsme zpátky. Moje milá lásko. Proč? Jedem, teď jsme na vesmírný lodi, když cestujeme skrz čas. Jo, aha. Majko? Au, vado. Nemohl jsi vzít prostě vozíček? Nemohl, protože žádnej nemám. Tam byli v truhličce, víš? Já truhličku neviděl. No, tak ty si ale hloupoučky. Kocourečku, mojčky, čučku. Takže jsi rychlejší než já. No, protože sprintuju, ne, třeba. Aha, já nejsem na jo, popane. Tohle, a. Ah. Hele, máme do druhou redstone torčku, broučku. Víš ty o tom? Ale jak to, jak to jde po pořadě? Ano, musí to jít nějak po pořadě a já vím, jak to jde. My jsme byli teď v tomhle, z toho jsme přijeli, ne? Z Alfy. Aha. Gateway Beta, tak to jsem plácnul a jdem do gay Beta. Aha. Hele, tady je truhlička, do který si můžem naházet. Naházet nepořádeček. Aha. Tady mám, koukej, tady mám rajčata. Víš co, Majko, já ti řeknu tvoje vystoupení. Podívej se na mě. Tvoje vystoupení se mi vůbec nelíbilo. Sežer si rajčata. Můžeme jít, broučku, na další zajímavou a záživnou adventuru. Tam hodím. Pojď, a tady si vezme si tady vozíček, tady ho prdneš. Máš nějaký papáníčko. Papá! Už jedeš za mnou? Jo, vytršná, tyvo. Papiny, já si papám. No to je dobrý jídlo, Jaký papiny? Proč to jede tak pomalu? To se rozjede. My jsme v nedru? Asi jo. Proč jsi tady přede mnou? Já jsem krásnej, mladý, chytrý a roztomilej. Ty jedeš už za mnou? Jo, jak laglo ten tvůj server, já jsem tě viděl, když jsi mi projel hlavou. Už tě vidím, tady jede prázdný vozíček, jsi to ty? Tady prázdný vozíček. Fakt jsem přijel, já tě nevidím, jestli jsi tady. Já jsem tady, vole, za tebou. Ahoj. Ty mě nezdravíš. Ale jo. Ale jo. Pustý. Zase si, Michael... Co je? Tam zase ne? Zase na něco šlapkáš. No. Víš, jak mně se to nelíbí. Pojď se vyspat se mnou.
Tak já jdu nad tebe. A teď mě to posunul a stejně ležím na té samé posteli jako ty, no, paráda. Oh. Au! Co to bylo? Dostal jsem ránu. Já mám hlad. Tak si ho hláď a říkej mu malej. Můžu ti dát mlíko, chceš? Dej mi mlíko. Nakojím tě. Na, tady máš paspo. Mama. Ok, tak pojď. Počkej, Ježíš Maria. Na, zapíchne se ti, vole, kousek toho do oka. Čeho? Cože? Skla. Nepíchej mě do oka. Hele, aha. Pustý. Co pak? Nic, nic. Co jsi našel? Nic, nic. Co jsi našel? Vůbec nic. Co jsi našel? Vůbec nic. Když se mi s tím... Moře, se s tím jdeme se koupat. Ty vole, když jsme zpátky. Ne, nejsme. Když se mi s tím pochlubíš. Kurňa, kudyma si odešel, do haje. Tady je loď velká, hustý. Majkosauře. No? No? Co jsi našel, když mi to řekneš, dám ti o enchantovaný meč? No víš. Co pak? Našel jsi jiný enchantovaný meč. Sakra, Majko, jak se odsaď mám dostat, ty blbé? Ty jsi sem dal svíčky. Nahoru, vole. Ty jsi sem dal svíčky, takže já nemůžu vylíst. Pojď sem. Fakt? Pojď mě vytáhnout, no ty jsi zrušil ty vajny. No počkej, já jsem ale... Pojď ukopkat tady ten kámen. Vydrž, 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 já se musím dostat zpátky, já už jsem zašel trošku dál. No tak nechoď beze mě. Promiň. Já na tebe taky co čekám jsem... furt, jak mám lase. No ono už to nevyroste nahoru. Je, tady je voda. Je. Pardon. Pardon. Promiň. Dobrý no, taky tě mám moc rád jako. Sem nevyskáčej, vole, kašli na to, počkej, já ti to ukopkám. Ne, tady. Dobrý, já už tady kopkám. Jo. Kopám třetí kámen rukou jako. Vem si, až vlezu, tak ti rozbiju čuňa. Ježíš, tak já radši zdrhám. Au, jau. Tady jsou, hele, prasátka. Hele, co? Jo, prasátka, ňuňuňu. A co pak je tam nahoře? Au, kreténe jeden. To je moje truhla, to máš za to, že jsi mě tam nechal a chtěl jsi, abych tam schnil. No, nic tady není. Můžeme tady chodit. Máme díru plavkách. Plavkách. Dobr! Háje! Zomr jsem si nohu. Hmm. Hello, I am steering wheel, ok? Tak jo no, pojď se podívat, co je tady, Ježíku. Kde? Tady. Já jsem dole, já tady je pavoučík. A tady je hodně pavoučku. Nezrušíme tady tuhle věc. Tady já vzruším tebe. Au, jak to máme jako zrušit? Nevím. Svíčkovat leda, tak jako můžeš. Tak pojď to osvíčkovat. Ale prasátka nám nevadí. Ne, ty je vraždíš? Ne. Ne, oni se sami zabíjejí. Oni mě vraždějí. No, ty takhle chrochtáš divně. Kde pak je to zatáčecí kolečko? Tady. Já se ho bojím. O, poznámka 18. Tady je další lodička, tady je lodiček. Hello, I'm a steering wheel. Co to je tady? Interesting. Přeskočíme na tu druhou loď, co? No, bude muset jako. Broučku. Nestrefil jsi to, jo? Ona lítá nebo co jako? Já nevím. Jak nevím? Hele, koukej, tady je ostrůvek. Heja! Co jsi to? Co jsi to? Co jsi co? Co? Něco se ti nelíbí? Já nevím. O, truhla. Hele, koukej, já jsem na skále. Jsi frajer. Jsem čarovný. A taky mám něco, co ty ne? Já to mám taky, neboj. Ne, tohle fakt nemáš. I'm a steering wheel, tady už to je kapsem napsaný. Kde, na tý druhý lodičce, jo? A na třetí tam místo toho bude ty dynamit a vybouchneš. A nechceš na mě počkat, odkud jsi tam skočil? Tak já nevím, ty si lezeš tam na tu skálu, pojď tady, přeskočil jsem tu, přes tu lodičku. Tady? Tady? To nezvládnu. Majko, to nezvládnu. Tak pojď. Dobrý, zvládl jsem to. Jak jsi šikovnej. To já jsem. Co tady je ještě na té lodi? Kapitánova lóže. Tady je. Cože? Tady je truhla.
A v ní je spoustu jídla, který jenom napotřebuji, protože jsem hladový jak vlak. Tak jsi měl říct, já mám ještě nějaký jídlo, brouku. Jsem ti říkal. Dal jsem ti jedno maso a myslel jsem, že to tě ukojí. A ty jsi prostě neukojitelný. Tvoje touhy ukojit, to je fakt nadlidský výkon. Sám jsem se o to pokoušel. Potřebuji hodně papat, ne? No. No, musíš karbit víc než, já nevím, sebe. A tak kam, tam kam jdeme teďka, brouku? Na další. A kde je další? Tady. Tady. Nebo tady. To není loď, no. Tady. Nebo je co? To loď? Toto? No, nevím. To je takové prasoloď. Co to je prasoloď, Ježichu? To je taková loď... Objasni mi to, prosím. Ne, to nejde, to je moc složitý. A já jsem našel vajíčko. A ty ne. Ha. A chtěl bys určitě taky, viď? Au, a taky jsem našel pivoučka. Nech tu truhlu. Mám jeden iron ingot. Ty mi všechno fakt počoruješ, ty mě nemáš rád. Ale tady je díra. Tady je další díra, taková větší už. A kam půjdeme teď? Ty moje díro. Tady roste melon. A odkud jsme přišli teď? Hello, you may call me steering wheel. Tady je takový jako slušný. Zatáčecí kolo. Hele, tamhle jsou trosky. A co máme jako hledat vlastně, nevíš? No. Jej. Co pak tam děláš? No, padám do vody, vole. Se koupinkáš? No. Říkej mi, vole. Musíme tady přes to, hele. A tam je jeskyně dole. Jo. Jdeme dolů. Počkej, půjdeme, já si prozkoumat tady ten vrak. Jo, co když se utopíme, hele. Nic tady není. No, tak jo, zemřeme. A jo, tamhle něco svítinká, co? No, jdem tam. Ale tam bude všude vodička, víš to? Pojď přímo nad to, ať se moc na to. Nepo to, no. Ale tam nebude vzdoušek, je ti to jasný. Ale jo, je tam vzdoušek. Je tam vzdoušek. Co tam je? Vůbec nic, Ježichu, úplně prázdná bedna. Co tam bylo, tak se přiznej. Tak mi to aspoň řekni, když už to nemůžu být, jinak tě zabiju svým enchantovaným mečem. Takže, bylo tam toto, hele. Tak tam bylo... To ti neukážu, toto. To mi ukáž. A toto. A ještě to, co mi nechceš ukázat? Ne, to jsem ti ukázal. Ukaž mi to. Ne, ty diku, tam byly ti to nahoře, co enchantovací tam lahvičky, co? Ne. Jo. Jdeš. Tady nadechnu. To neumíš, ty teď se začneš topit a umřeš sám a smrady. Hele, na tyhle... Co? Salám. To je jasný, ne? Kam jdem teďka, kam utíkáš? Pryč od tebe, co nejdál, nemáš mě rád a všechno mi kradeš. Hele, tady je záchod. Já chci taky záchody, že jo? Ho, a teď zase je našel něco, Ježich. Stojí to pěkně za nic. Je, neboj. Tady je záchod. No, vidíš, to seš u mě. Vítej u mě doma. A schválně, co tady bude napísaného. Oh, tady je zase, tady už jsme možná byli. Nebo ne? Já už nevím, kde všude jsme byli a kde všude ne, ale blížíme se k tamhle tomu. Nepouštěj hudbičku. Majko. Kde seš? Utíkám od hudbičky. Nemám rád hudbičku. Jede, tady je Tina. A hoří to tady. To není dobrý, když je dynamit blízko ohně, co? Už to hoří. Kam si utek? Aleluja, aleluja. Hej, hoří. Nejenom, že hoří. Promet, celý jsi to zkazil, ježo. Já nic, ale můžu si sebrat bloky, co z toho jsou. O tom nikdo nic neříkal. No, ta krásná hudbička. Majko. Co pak chrochtáš? To je hrozná ta hudba. Je, viď? A to jsem si s tebou zrovna chtěl zatančit, to se mi líbí. Promiň. Promiň, zkazil jsem tento krásný romantický. Ano, okamžik. Podívej se, co je tam nahoře v té... V majákoj. Rozdělíme si práci, aby jsme pokryli co největší plochu.
co nejmenším čase. Pokryj se, čím chceš. Ale hlavně běž na ten maják. Lezu ticho. Škyt! Do něco zmáčkl? Já nic. Něco se tady mačka. Promiň, já jsem musel polknout. Aha, kostlivci se tady spawnujou. Jo. Co s nima děláš? Jak se vstanu nahoru? Tady se nedá nikam jinam dostat, hele, nahoru. Svlíkni se a budeš lehčí. Ale vážně, věř mi, prosím. Není to rozhodně proto, že bych tě chtěl vidět nahého. Nahoru se fakt nejde dostat. Tak jo, tak se tam nedostane. Od nás ze zadu. No, ze zadu to jde vždycky, ale... ne, nevím, jestli to chceš zažít. V tomto případě ne. Teď jsem něco provedl. Mm-hmm. Oh, otevřel jsem nám dvířka. Mm-hmm. Blik, blik, no to je úžasné. Já jsem tam mačkal nějakou páčku, ale nevím, co dělá. To je všechno, co tam bylo. Páčka. Tady je spoustu piva a mapa tady je hustý. Kde seš? Tady v takovým, no to je schovaný strašně tady, počkej, kde seš ty? Já jsem v takový ty hodně velký lodičce. Červený. Červeno, já jsem ano. Přímo naproti tobě. A co tam děláš? Podívej. Nevidím tě. Má lásko. Tady, tak skáču. Nevidím tě, já jsem totiž vevnitř. A jak si naser. Co to bylo, pane bože? To byl strašný zvuk. Kde, kdy, jak? To bylo jak když, já nevím, kdyby si usral a někdo z toho udělal takový ten robotí zvuk. Wow, něco jsem zmáčkl.